Víte, kdo to byl Petr, král cyperský? A proč ve skutečnosti za Karlem IV. Přijel? Víte, kde leží hrad Karlík, na němž měla pobývat císařovna Eliška? A víte, čemu onen hrad doopravdy sloužil? A zajímá vás, jak to bylo s přítomností žen na Karlštejně doopravdy? Odpovědi a mnohé další zajímavosti o skutečných postavách z tohoto slavného muzikálu se dozvíte v populárně naučené přednášce. A také se dozvíte, co badatele středověku zaujme na tomto filmu nejvíce, ale hlavně zkrátka, jak to bylo ve skutečnosti. Dobrý podvečer, já bych vás chtěl přivítat na dnešní přednášce s názvem Noc na Karlštejně pohledem badatele středověku aneb jak to bylo ve skutečnosti. Součástí přednášky je rovněž módní přehlídka dobových oděvů. Prezentované oděvy vznikaly přesně podle dobových postupů a za využití tradičních materiálů. Vypadaly zhruba takhle. A vy si řeknete, Ježkovi oči, proč je to vlastně tak veliký, proč je to tak nadimenzovaný? Já tady to poprosím jednoho z našich modelů. Ve středověku dětská práce není zakázaná. Náš mladý model má právě oblečeno spodní prádlo, my vám ho něco ukážeme. Program doprovází také dobová hudba, která návštěvníkům přiblíží populární hity právě z doby Karla IV. Tam před tou budovou, kde se vlastně ten děj odehrává, ta nyní dneska již nestojí. Filmaři na tom Barrandově ten sál udělali podle té dochované dokumentace. Jsou doklady o jakýchsi pokleslých mravech těch jeptišek. Jaroslav Vrchlický nám to zasadil do konkrétního historického kontextu, tak my to vlastně víme. Prostřednictvím tématu úspěšného muzikálu tak dochází k popularizaci středověké každodennosti a také ukázkám vybraných archeologických artefaktů. Je to lokalita, o které my toho mnoho nevíme, že bosa vlastně vykoná pouť a půjde pěšky z Karlštejna až na Pražský hrad ke svatému Vítu, aby vyprosila jeho uzdravení.